komplexy. Já bych chtěl pozdravit naše bratry ve zbraní a věrné revolucionáře. A co právě to děláme? Podařilo se nám překazit imperialistické plány jednotky Z4. Dostali hroznou nálož, pobili jsme jich spousty, jako psi jsme je hnali, no, někam pryč. A teď aktuálně připravujeme další dodávku velmi kvalitního, naprosto jakostního, skoro bych řekl až epesně úžasného kokainu. A tenhle ten samozřejmě potom plánujeme někde udat, zatím si myslím, že se budeme dobře, máme tady všechny naše statečné bojovníky, jak vidíte, nikdo není mrtvý a to je tou cílou revoluce, kterou máme tady v srdci a myslí nám to politicky a to je důležité. Takže rozhodně se nebojíme, jestli takhle půjde dál, tak si myslím, že Zaragu ovládneme naprosto bez problémů. Tak to probíhá. Je půl jedna, doteďko jsme bojovali s pistolema. Teď už jsme si konečně po pár bednech s diamantama nějakou kokou vydělali na to, aby jsme přezbrojili. Takže se hromadně teď jdeme přezbrojit a pak vyrazíme zpátky do pole. Zatím, jelikož jsme tak jako asi nejpočetnější tým, nebyl žádný problém, žádná stížnost. Jsme v plný bojový morálce, tak budeme doufám pokračovat. Operace Zaragua nyní má druhý ročník a navazuje na akci AS Portal. V operaci Zaragua proti sobě bojují čtyři strany. V letošním roce to byla strana Z4, což jsou mezinárodní síly, strana El Mosto, což je drogový kartel, strana LOV, což je Lidová osvobozenská fronta, tedy revolucionáři, a COPROX, americká důlní korporace. V Zaraguji se jako vždy bojuje o diamanty, koku, kokain a tentokrát nově i o vlajky jednotlivých herních stran a korporací a také letošní ročník přináší řadu speciálních úkolů. Novinkou jsou i noční operace v noci ze soboty na neděli. Akce operace Zaragua pořádá webový server Airsoft.cz s podporou firmy Bohemia Airsoft a do letošního ročníku se opět zapojila i společnost Aztecs.